Neskutečně nám tady přeje počasí, každý den je letový. Ale včera mělo být víc větru a odpoledne hlásili vysokou, která nepřišla, tak jsem si udělal odpočinkový den. Za to dnes má být větru méně, takže let na sever by měl jít lépe. Startuji dřív než jindy a v slabém větru se hrany držím ne tak snadno jako obvykle. Daleka neletím celou dobu na plném speedu a na několika místech dělám i pentle, abych se zvedl nad hranu. Na jich a zpátky nicméně doletám v pohodě. U startu vytáčím 400 metrů. Jediný důvod je, abych se v klidu vyčůral. Kabely cestou na sever přeskakují bez problémů. Ve slabém větru se dobře prosazuji. 16, co to za rychlou do prdele. Když skončí horní hrana, tak vytáčím strop a všímám si, že horem docela fouká. Na plném speedu letím jen 30 km/h. Efektivnější by bylo letět spodem, ale nechci riskovat, že se někde zapikám a budu se dlouho zachraňovat. Takže poctivě dotáčím všechny stoupáky a celou pasáž ke 200 km otočňáku zvládám bez proklesání pod spodní hranu. Přeskok k vysokému hřebeni zvládám v pohodě, i když se to neobejde bez osmičkování blízkou úsahu. To je zajímavé, i na takovýchto megapřeletech se mi hodí zkušenosti z Řevničova se zachraňováním nízko nad terénem. Vytáčím své maximum 4400 metrů nad mořem a pokračuji za první prst. Letí mi to 50 km/h, tak se trochu bojím, jak se dostanu zpátky. Proto otáčím radši dřív. Ale zpátky letím zase 50. Vítr tu skoro nefouká, takže rychlost je daná tím, jak se ním přisávají stoupáky. Tady Kuba, Tomáši, ty seš pode mnou, viď, teďko? Zpátky u spodní hrany potkávám Tomáše na tandemu. Ale brousí podlahu kilometr pode mnou. Přeji mu, aby se vyzvedal, ale není to snadné. Nevím, jestli mě slyšíš, ale každopádně se drž. Vejčku máš podle mě ještě dobrou, já myslím, že to vybuješ v pohodě. Každopádně hodně štěstí. Já si v pohodě točím dvojkové stoupáky a na plném speedu pokračuji po trati. Čo? Vyzvedám si k horní hraně a říkám si: No, teď to jenom neposrat, ty vole. Teď to jenom neposrat, tady u té hrany, ty vole. Druhý den jsem věděl, že u horní hrany mám vyhráno, ale v dnešním slabém větru to zadarmo nebude. Letím obezřetně, ale bez dobré práce se speedem se to neobejde. U ofokované hrany je potřeba šlápnout plný. Kde to zvedá, tam je zase nutné zpomalit. Zpátky k hotelu doletám 70 metrů pod startem a říkám si: po takovém přeletu budu přistávat dole? To teda ne. Vyškrábu se zpátky do úrovně startu, kde v pohodě přistávám. Ty vole. Jste vyhnil, ne, ty vole. Nakonec je z toho můj nejdelší let a kaňský rekord. I když dlužno dodat, že jen díky změně v bodování. Nejdelší návrat má ještě o nějakých 40 km víc.